Chýlo se to takhle, do toho plechu, že měli připravený střelný práh. Něco zvířáte. no víc, Tady to nasypali do té a už je pícena. pánvičky, tak nasypali dovnitř. Papírek tam dali jako uspávku. Nemůže být takové surové. To je zase taková hopačka, myška nebo něco menšího, tam A ještě jednou uspávku. ona chodí suchá, není kudy. Nelekněte se, nekope to, ale lekněte se toho ohně. Jo? Takže v pohodě. Vemte si, já vám to natáhnu, dejte si to do ramene. Ne, tu si to pořádně držte, já vám to natáhnu, ustoupím a pak teprve, jo? Ještě nestřílet. Tak. Dobrý.